A já uvádím jednoduchý princip, co je dobré, říct... to podpořme a práce je dobrá, já bych nešel cestou zvyšování daní práce, říkal jsem to před volbama, Promi... to té společnosti škodí. Promiňte, u toho to se zastavím, daň. protože stan chce zvýšit daň z příjmu pro fyzické osoby na tu úroveň před tím daňovým balíčkem na konci roku 2020, tam? Tam, tam ten Ale váš návrh nemíří. Vzhledem k tomu, že nebyla vůle a ostatně i nejsilnější strana tenkrát hlasovala pro zrušení supermarketu, která nepomohla těm, těm, těm nízkopříjmovým, ta pomohla těm, kteří berou více peněz, tak se pojďme bavit, že lidem nechme peníze. V kapse práce je dobrá a dívejme se na to, kde do toho systému i pozitivními kroky můžete dostat peníze. My jsme prosadili už za ten rok uh, uh, i třeba věci, které se týkají politiky rodin, aby lidi mohli třeba pracovat, když. Si to zvolí a mají doma to dítě. aby teď tlačíme na zvýšení rodičovské. Zapojení lidu kte, lidí, kteří dnes z nějakého důvodu hmm. prostě nejsou v tom pracovním systému, ať by chtěli částečné úvazky, v dobrý rodinný politice to je 15 miliard korun na straně příjmu rozpočtu. A takovýhle opatření, vyšší zdanění těžby, ale i pozitivních máme jako celou řadu.